Vítám vás na kanálu Hraj Česky. Vítám tady Pavla Žalmana, který přijal pozvání, abychom udělali co největší rozhovor, protože máme spoustu času. A to nejen pro karavanu, ale taky pro tenhle ten kanál Hraj Česky. Ahoj, ahoj. Dáme si k tomu nějaké písničky, protože Pavel má nový CDčko, který se jmenuje Všechno je teď. Tak doufám, že si rozebereme celou folk a country scénu. Vítej, Pavle, ahoj. Ahoj. Tam je 15 písniček, že jo, na tom novým CD. Je tam 15 písniček, jestli mohu, já bych ji zvědavým divákům ukázal a posluchačům bych chtěl říct, že vypadá velice hezky, je zvláštní. Ano. Dokonce Jirka Suchý mi pochválil ten obal, že je distingovaný. No a dívám se tady na druhou, na ten rub, je tady 15 písniček úplně nových. Jirka Suchý ti dělal křesného otce, že jo? Semaforu. No, máme nějaký takový spolu zvláštní vztah, takový kamarádský, ale až na poslední léta teprve. Jo, jsme se potkali, on už mi křtil desku, když mi bylo 70, a to jsem si vlastně uvědomil, jak to strašně utíká, jo, ten čas. A já jsem se ho ptal, jak to prožíváš, a on říkal, ty jsi ještě batole. No, protože mu bude 90 let a on je tak čilej. Úžasný. Tak má v sobě tolik energie. A to jsou pro mě inspirující lidi. V podstatě se potkali dvě ikony. Jedna byla křtěná a druhá křtila. Druhá křtila. Ty jsi sám sobě vydavatelem, že jo? U toho CDčka. Ano, to už je několik CDček, kdy jsem byl odejít z jedné firmy, tak nakonec jsem to udělal, jako skoro každý to dělá, že si své desky vydává sám. No tak vlastně se o to musíš postarat, musíš se s tebe stát takový malý podnikatel, který si všechno zaplatí. No a máme to aspoň pod kontrolou. Většinou se to prodává na koncertech, co si myslím, že je úplně nejlepší ze všeho, protože po koncertu sejdeme k lidem, oni si to koupí, my se jim podepíšeme a ještě se s nima můžeme popovídat. K těm koncertům se dostaneme, protože ty teďka právě nefungují, ale ty máš zase prima, že máš na takový dar, že se umíš obklopit dobrýma lidma. To znamená, například spolupracuješ s Ivanem Kurtevem, který jsem se dočet, že je i grafikem toho obalu. Ano. A máš tam Petra Michala, který zase je vynikající zvukař, sám si mi ho doporučil, sám jsem využil jeho služeb, úžasný. Takže to byla asi taky spolupráce. Tak štěstí to je, štěstí na lidi. Jednou člověk má, po druhý člověk nemá, ale ono se to všechno tak nějak bezvadně sešlo, že ty lidi jsou zároveň kamarádi, jo? Že to nejsou jenom nějaké instituce, jako to bylo dřív, kde budeme točit desku, tak si budem si vybírat, jaké studio. Tady vím, že už po několikáté jdu prostě k němu do studia a vlastně, když... To bychom tam měli strašně nahlas. To asi letí někdo z hradu, ne? Určitě, jedou se na nás podívat, jestli si hezky povídáme. No. Jo, tak bych měl nějak... Když se ti to vlastně povede, že máš spolupracovníky zároveň jako kamarády, tak oni ti umožní, když jsme natáčeli, že jsme si to mohli vlastně sami dělat, když jsme chtěli a kdy na to byl čas. Jenom se domluví termín. Úžasný. A v podstatě si tam můžeš dělat, co chceš. Když tě to nebaví, nebo už to prostě nejde, nebo u mě jsem třeba unavený, tak řekneme, končíme, sejdeme se tady zítra zase. A to jsou důležité věci vedle toho, že máš ještě dobrý muzikanty, kteří ti pomůžou ty věci dát dohromady. Ale tohle vy celou dobu všechno děláte celý život, ten umělecký, stejně jako Vláďa Mišík třeba, jo? No. Vy máte ten dar, že jste se vždycky uměli obklopit fajn lidma, s kterými vám to asi bavilo, a zároveň jste vytvářeli vždycky zase něco nového. Úžasný. Byly doby, kdy jsem to třeba neměl, nebo někdo odešel, nebo byl odejít,
A pak jsem měl velký štěstí, že jsem zase potkal někoho jiného a on zapadnul prostě do té party, do té kapely. Víš sám, jak je důležitý, protože jsi taky muzikant, když hraješ na pódium a máš vedle sebe lidi, aby si hrál na ty lidi a oni hráli na tebe a aby to bylo cítit, že jste prostě parta. Ono se to potom přenáší i na ty diváky a máme všeobecnou radost. Oni z nás a my z nich. Jo. Tak to se mi poslední dobou prostě poštěstilo a co víc si může člověk přát. To je pravda. A my si teďka dáme písničku v podstatě, která o tom zpívá. Nebo kde o tom zpíváš. Ještě dobrý lidi. Nemýlím se. Jistě. Určitě si autorem hudby i textu, ano. Tak jako na celém CDčku. Jenom zpíval jsi někdy písničky někoho jiného třeba? Nebo, jestli ho občas tak jsem zpíval tě? S Bohem láskou od Matušky. No. A to proto, že jsme měli společný koncert s Eek of Rim. Aha. S tou velkou francouzskou folkovou hvězdou. Tak jsme se naučili několik jeho písniček, ale zpívali jsme to česky, no a kolikrát jsme si říkali, hele, pojďme to zkusit. Takže občas tuhle tu písničku tam zařadíme, ale není to pravidelně. Tak dobře, tak ještě dobrý lidi, teď si dáme.